Takže jako každý ráno, protože vyžeru první, tak nakrmím sám sebe. Po snídani nejdůležitější část hnedka po ránu, suplementace, regenerace a takové věci. A potom budeme krmit moji zdravou zvěř, pitbula, žraloky, krokodýla a takovýhle věci. Takže vyžeru první. Takže začnu, abych měl nezapítí každý ráno od Nutrendu BCAčkama. Vidím, pošlu tam nějaký BCAčka. A glutamin. Nezbytně nutná věc na regeneraci. Několikrát denně před tréninkem, po tréninku. Před tréninkem tam hodím tyhle ty bezsacharidové energy, BCAčka. Samozřejmě taky. Tohle si zamíchám, abych měl na zapítí prášku. A jedeme. TRT od Nutrendu. Všechno, co tady mám hezky naskládaný. Vitamin C-čko, nějaký multiminerály a takovýhle věci. Anticramp, každý den beru anticramp, abych neměl křeče ve svalech. BCAA, nějaký spalovače tuku. Teďka jsme v dietě, tak hnedka po ránu tam hodíme nějaký spalovače. Na posílení imunity, mulťáky, takovýhle věci. Cod olive oil, omega 3, vždycky zapotřebí. Multivitamin, multiminerál. A protože jsem dobitej jako to prase, tak samozřejmě nějaký prášky na bolest. Ty beru bohužel taky dnes a denně. Takže tohle je takový můj koktejlek na regeneraci. A samozřejmě na to, aby se věci hojily, protože jsem celý pozor operovaný, tak mám tenhle ten bad boy enzym věci od enzymu. Ten tam každý ráno taky musí být. A mám štěstí, že se o mě stará ještě genetická vlastně laboratoř FitGen, který mě na moje jméno, na míru, udělají všechno, co moje tělo postrádá a co chybí, tak to tomu taky každý ráno dodám. Vyžerou první. OK, já mám svoji ranní suplementace za sebou, tak teďka jdeme krmit dravou zvěř. Myšičky pro malýho krokodýla, tady máme skvit pro žraloky, pro ostatní ryby tady máme nějaký škeble, pro mojho sunce kuřecí maso, protože ten jako já, z masa roste maso. Takže jdeme na to, jdeme nakrmit dravou zvěř. Jdeme s sebou Beasta, ten si taky už něco dá. Come on Beastie boy, pojďme krmit. Každodenní ranní rituál. Ty taky. A i Beastovi jedou ryby. OK, tady mám svoje sladkovodní nebo tropical fish tank. Nemám tady malýho sumečka, on je ještě malinký, ale on poroste, on to bude bad boy, proto ho krmím kuřecím. A ostatním rybám hodím nějaký škeble, sumec už jde potom sežere napřed škeble, potom si půjde asi pro kuřecí. Je to vysavač. Sežere všechno, na co přijde. Tohle je takový můj relax. Před tréninkem, po tréninku si je nakrmím a tímhle si čistím hlavu. OK, půjdeme na žraloky. Tady mám dva druhy žraloků. Leopardí žralok, takzvaný Black Tip Reef Shark. Tohle je taky štěňátko, mláďátko, dorůstají se až 3 metrů. Takže to nebude dlouho trvat a taky z něj bude big boy. Krmení žraloků, to je pohoda, každý ráno takhle, po ránu. Hej, ty taky něco dostaneš za chvíli pořádnýho. OK, ještě nakrmíme krokodýla. Dravá zvěř bude nakrmena a můžeme jít makat, můžeme jít do posilky. OK, psi a žraloky krmím z ruky, ale na tohle dneskýho Karmana na jediný mám kleštičky, protože bych asi nechtěl, aby mě cvaknul. On taky vypadá neškodnej, protože to je štěňátko, ale je to největší svýho druhu. Taky až vyroste, tak by přes 3 metry mohl mít. Určitě ne v těchto podmínkách, ale
Ten má taky hlad většině, ten je jak já. OK, protože spěcháme do posilky, tak mu tady ještě jednu necháme na potom. On ji za chvilku zlikviduje. Takže moje zvěř nakrmena, jedeme makat. Kam Beastie Boys? Tak dneska bude Land Rush Fighters velice dlouhý a náročný den. Tak vem Beasta s sebou a není doma celý den sám. Come on Beastie Boy, come in. Come on. Come on. Já nechám přemluvat, nerad jezdí autem. Come on. Come on. Good boy. To je skoro moje váha. Sit. Good boy. Jedeme na to.